Takže dobrý den, vážení přátelé, já vás vítám na dnešní tiskové konferenci Sdružení koncesionářů veřejnoprávních médií. Mé jméno je Vladimíra Vítová a na úvod bych dala slovo panu předsedovi Norbertu Naxerovi a potom místopředsedovi panu Milanu Rokytkovi. Takže prosím o úvodní slovo. Dobrý den, jmenuji se Norbert Naxera, jsem právník a jsem předsedou Sdružení koncesionářů veřejnoprávních médií. Naše sdružení bylo založeno v dubnu tohoto roku a jeho cílem je zásadní reformy veřejnoprávních médií, a to především zrušení nebo alespoň výrazné snížení koncesionářských poplatků a reforma České televize a Českého rozhlasu. Současnou situaci považujeme za naprosto neúnosnou, neboť veřejnoprávní média za peníze daňových poplatníků provádějí propagandu některých politických stran, především těch stran zastoupených v parlamentu jako ODS, ČSSD, TOP 9 a ANO, a některých zájmových skupin, jako jsou například Havlisté nebo takzvaná Pražská kavárna. Je nepřípustné, aby občané, které tyto strany nevolí nebo kteří zastávají jiné názory než tyto zájmové skupiny, museli povinně platit poplatky na to, aby se šířila propaganda, ze kterou sami nesouhlasí. A toto chceme změnit. Co se týká koncesionářských poplatků jako takových, máme za to, že jsou neúnosně vysoké a sociálně nespravedlivé. Pochopitelně, že pro člověka s průměrným platem nejsou koncesionářské poplatky tak velký problém, ale máme zde například důchodce, kteří berou 8 000 měsíčně důchod, a takových je spousta, a pro ně jsou roční koncesionářské poplatky vlastně čtvrtina jednoho důchodu, což je asociální a neúnosné. A navíc Česká televize vymáhá nedoplatky od lidí, které je neplatí prostřednictvím soudů a prostřednictvím soudních exekutorů, kdy se, jak se s tím setkávám ve své právní praxi, z dluhu za koncesionářské poplatky ve výši několik set korun stanou nakonec desetitisícové částky. Toto je také nutno změnit. Co se týče České televize, já budu mluvit spíše o právních a ekonomických aspektech, o mediálních aspektech, zde bude mluvit kolega Milan Rokytka. Rozpočet České televize je přibližně 7 miliard korun ročně. Tady bych vám to mohl říct i přesně, kolik to je. Zhruba 7 miliard ročně, z čehož asi 5,5 miliardy je z koncesionářských poplatků. To je neúnosně drahé a je to proto, že se s penězi hospodaří špatně. Když srovnáme rozpočet České televize s rozpočtem komerčních televizí, vidíme, že dokáží vysílat mnohem levněji. A i přesto, že nedostávají žádné poplatky, že jsou ziskové. Tedy máme za to, že Česká televize by chtěla výrazně zeštíhlit, že by úplně stačil program ČT24 a případně ČT4 Sport. Co se týče jednotky a dvojky, ty vysílají prakticky stejnou skladbu programů jako komerční televize, a proto si myslíme, že by měly vysílat na komerčním základě, a tedy že by měly být zprivatizovány, čímž by se ušetřily ročně miliardy. A to samé, co se týká Českého rozhlasu. Roční rozpočet Českého rozhlasu je zhruba 2 miliardy 200 milionů korun, z čehož prakticky vše pochází z koncesionářských poplatků.
Český rozhlas, jak jsem věděl na jejich internetových stránkách, má 21 stanic. To znamená, že rozpočet jedné stanice je v průměru 100 milionů nebo 105 milionů ročně. To znamená na jeden den zhruba 300 tisíc korun. Jedna jediná hodina vysílání kterékoliv ze stanic Českého rozhlasu tedy vyjde na více než 10 tisíc korun. Vzhledem k tomu, že se ale vysílání pochopitelně opakuje, tak reálná cena jedné vysílací hodiny je tedy nějakých 20 nebo 30 tisíc korun. Sám nedovedu pochopit, co v rozhlase s těmi penězi dělají. Když to srovnáme s komerčními rádii, které dokáží tvořit programy za zlomek těchto peněz, mnoho soukromých rozhlasových stanic má jednu místnost a v ní několik málo zaměstnanců. Dokonce existují i různá internetová rádia, která vysílají prakticky bez peněz. Jejich členové natáčí v podstatě zdarma ve svém volném čase. Příkladem je zde přítomný svobodný vysílač. Nemám představu, jak jste financovaní, ale předpokládám, že z těch 20-30 tisíc, co stojí v Českém rozhlase jedna hodina, že vy máte tak na měsíc. Tak já jsem spíš extrémně spolupracujem s svobodným vysílačem, že jsem tam něco natočil, něco dodám, ale co vím, tak svobodný vysílač je financovaný převážně z řad běžných lidí. Jsem tam nějaká stovka, dvoustovka, 50 koruna, takže tak bych to viděl čistě podle zájmu lidí. Jasně, no. A proto je nepochopitelné, jak může v Českém rozhlase stát jedna jediná stanice přes 100 milionů korun ročně. Je to nesmírné plýtvání penězi koncesionářů. Když se podíváme, zde najdu rozpočet Českého rozhlasu, takže jen tak pro zajímavost, tady rozpočet 2016 2 miliardy 193 milionů korun, z toho 2 miliardy 50 milionů z rozhlasových poplatků a náklady. Osobní náklady 939 milionů, náklady na provoz 73 milionů, náklady na služby 679 milionů. Nevím, na co potřebují náklady na služby, když mají tolik zaměstnanců, no ale přesto ještě to nestačí a musí se vysílání zřejmě objednávat od externích firem. Co se týče České televize, tam se jedná ještě o víc peněz. Já tady mám údaje z roku 2015, tehdy byl rozpočet 6,96 miliardy, výnosy z reklamy, sponsoringu a práv mají stoupnout na 630 milionů korun. To znamená, že zbytek jsou koncesionářské poplatky, náklady. Takže pro příští rok plánuje ČT externí náklady na výrobu 2,253 miliardy, mzdové náklady 1,789 milionů a investice 742 milionů. Hlavním investicím v loňském roce patřila výstavba brněnského televizního studia. Kolik to poslední číslo? 742 milionů, ale to není jenom to brněnský studio, to je různý investice. Všichni vidíte, že jaké obrovské částky se v České televizi a v Českém rozhlase pohybují a toto prostě považujeme za naprosto neúnosné plýtvání penězi občanů a chceme to změnit. V naší činnosti tedy chceme spolupracovat s některými politiky, kteří s tímto také nesouhlasí a chceme provádět různé petice a různé nátlakové akce jako demonstrace a usilovat o to, aby byly změněny příslušné zákony, zrušeny nebo alespoň výrazně sníženy koncesionářské poplatky, aby byly odpolitizovány vysílací rady, tedy Rada Českého rozhlasu a Rada České televize, protože
je nepřijatelné, aby tyto rady byly složeny ze zástupců politických stran. A dále, jak jsem již uvedl, chceme televizi a rozhlas výrazně zeštíhlit. Chceme, aby vysílali pravdu, o tom bude mluvit kolega Rokytka, protože v současné době se má vysílání České televize s pravdou velmi málo společného. Pravda je tam tak přesný čas a občas předpověď počasí. No a chceme, aby televize podporovala českou tvorbu, aby nevysílala jenom americké filmy, ale především filmy naše, a to je pro začátek tak všechno. Nyní bych předal slovo kolegovi Rokytkovi. Můžu vám něco říct? No. To je tu změnu, který chcete dosáhnout, tak jenom jsem chtěl upozornit na to, že ty můžete dosáhnout jedině změnou zákona. No jasně, no. Jo. No, ale čili na tlakový akce přesně tlak, jsou nás. Jenom změnou zákona, jinak to nepravda. A promiňte, a já bych se ujala slova, protože nejprve bych navrhla, aby byly předneseny příspěvky a potom bych dala prostor vám a pak může být diskuze. Takže dám mě slovo, protože je vidět, že je zkušená. A já ještě než předám slovo panu kolegovi, tak jsem chtěla jenom takovou kratší obecnou úvahu. Vlastně, co to je televize veřejné služby, že to má být veřejný prostor v tom nejlepším slova smyslu a má být národně reprezentativní. Kde jinde má mít pronášet slavnostní projevy prezident republiky než ve veřejnoprávní České televizi? Kde jinde by měly být například sportovní přenosy národních týmů než ve veřejnoprávní České televizi? Veřejnoprávní média tam mají za úkol podporovat hodnotovou soudržnost společnosti, ale to se u nás rozhodně neděje. Ta média veřejnoprávní služby jsou k tomu vybavena jak legislativně, tak ekonomicky a tak také organizačně. Ovšem, jak vypadá situace v České televizi? Podle zpráv, které můžete vidět denně na obrazovce, se rozhodně nejedná o službu založenou na solidárním poplatku. A rozhodně se jedná o službu ničení národní identity a historické pravdy. Co se týče takových hlavních leitmotivů České televize, tak již posledních 25 let je především ve zpravodajství prosazován primitivní a prvoplánový antikomunismus a protiruský diskurs. Tohle to jsou hlavní leitmotivy zpravodajství veřejnoprávních médií. V každém pořadu, a podotýkám opravdu v naprosto každém, ať je to pořad o přírodě, o památkách, o minulosti, o současnosti, o budoucnosti, o umělcích. Prostě každý den, stokrát, zazní z televizní obrazovky a z rozhlasového přijímače to, že je třtěna oheň a síra na, já tady mám napsáno přesně, takže se omlouvám, že jsem to tak nezacitovala, že již 25 let třtí Česká televize a Český rozhlas antikomunistický oheň a protiruskou síru. A to už je opravdu velmi únavné. Byla televizní krize v roce 2000-2001 a ta byla spojená i se stávkou televizních pracovníků a s masovými demonstracemi. A právě ta krize tehdy naznačila, že v našem národě přibývá lidí, kteří si uvědomují význam veřejnoprávních médií veřejné služby a spatřují v nich de facto i naději, protože očekávají nepředpojaté informování a podporu kulturních hodnot a také kultivovanou zábavu. Ukázalo se už tehdy, že koncept veřejných médií, tedy médií veřejné služby, v českém prostředí již zakořenil. Takže v povědomí lidí je představa konkrétní o tom, co by měla být média veřejné služby. Svědčí o tom také taková významová krystalice slova veřejnoprávní, které vždy zřetelně a pozitivně je považováno za zřetelný pozitivní hodnotící znak. Svědčí o tom soudy typu. Tohle nebylo dost veřejnoprávní a podobně. Dnes v podstatě konotuje veřejnoprávnost v českém prostředí kvalitu, spolehlivou a vážnost, ale pouze teoreticky.
Potom teď bych předala slovo panu kolegovi Rokytkovi a potom možná se k tomu dostaneme i v diskuzi. Bych ráda zmínila největší kauzy poslední doby, takové, o kterých všichni víme, jsou tři a které jsou flagrantní. Takže prosím, pane kolego. Ano, děkuji. Takže na mě zbyla ta nejnevtěčnější část těch konkrétních příkladů, ale můžeme se už pochlubit určitými úspěchy. Každý z nás určitě nejsme spokojení nebo málo spokojení s tím, co za své peníze dostáváme, ale lidé už hodně nad tím, jak si mávnou rukou a mají pocit, že stěžovat si na televizi to je jako stěžovat si na východ slunce nebo na západ slunce, že nebyl včas a podobně, že to je prostě daný. Ale není to tak. I pár lidí, když se zdravě naštve, tak může dokázat docela i zajímavé věci v tom molochu, jak já tomu říkám moloch na Kavších horách, protože pokud se umí ta stížnost napsat, pokud se dobře směřuje a je tam konkrétní obsah, tak přijdou i výsledky. Podařilo se zbavit se pana Jindřicha Šídla, který tam devastoval domácí zpravodajství hodně dlouho a natáhl tam spoustu lidí, kteří dneska jaksi už odcházejí, ale zatím tam někteří zůstali, protože se nechoval veřejnoprávně. Jako veřejnoprávní novinář, komerční novinář nebo prostě řekněme soukromý vydavatel, tak ten ať si píše, hlásá v podstatě co chce, pokud to není někde za hodně za hranou zákona. Máme tu svobodu slova. Ale pokud je veřejnoprávní novinář, tak má přesně, jak říkal pan předseda, paní kolegyně, určitou zodpovědnost. A jsou na něj kladeny vyšší nároky. To znamená, že má vytvářet veřejnoprávní diskurs, prostor, neutrální prostor pro všechny názory, ale nejenom politického spektra, protože politici rádi vytváří kartely, ale i občanského spektra. To znamená, že každý z nás, když jsme koncesionář, máme určitě na věc nějaký názor nebo chceme něco zlepšit a kdo z vás se dostane do televize? Kromě toho, že si udělá svou internetovou, tak se tam nedostane skoro nikdo dneska. Víte. Takže pana Šídla sice vyjakčnil pan Friedrich, samozřejmě, že až po několika stížnostech, ale pokud se jde za tím cílem, tak to nějakým způsobem začne fungovat, ale nakonec ho tam zvou jako komentátora, stále je tam vlastně v té televizi a podobně, je tam ještě dost jeho spolupracovníků, ale proč o tom hovořím? Protože tam vznikla zvláštní situace, že ti novináři těží z toho, že jsou veřejnoprávní, že jsou nedotknutelní v uvozovkách takzvaně, my jsme ta nezávislá televize, ale vůbec se nechovají nezávisle, objektivně, na to pak seriózně všichni známe z tiskovek, že tam před vás stoupne, šlápne vám na nohu a cpe se tam všude dopředu, když je někdo z České televize a podobně. Takže ani ta kultura toho chování není taková, jak by člověk předpokládal u veřejnoprávní služby, řekněme. A nakonec se to projevuje i teď v těch současných událostech, jak to sledujeme s panem Haškem a s napadáním za názor v podstatě, že všichni víme, že nás tady osvobodila určitá armáda, že ty lidi padli a když se k tomu někdo přihlásí z politiků, tak je ostrakizován a je demonizován a je mu nasazená vlčí hlava, že to je nějaký vlk nebo pes nebo podobně. Takže tímto způsobem aspoň já, kolegové, a myslím, že i většina z vás, co jsme se tady takhle sešli, tak nechce prostě takovou veřejnou právní službu. A ty právní a ekonomické nástroje moc, jak tady správně kolega řekl, moc velké nemáme, protože zdánlivě je to naše televize, ve zkušenosti vůbec nerozhodujeme. A to se musí změnit. Takže každý, kdo bude chtít, aby to fungovalo lépe, třeba i slovenský model, může se sloučit. Český rozhlas, Česká televize, být financovaná ze státního rozpočtu. Všechno tohle to lze. Je to jedna z cest, aby bylo to financování transparentní, aby bylo kontrolovatelné nejvyšším kontrolním úřadem, což dneska není, aby tam byl prostě pořádek a ne, že to je černá díra na peníze, kde si pár jedinců, skutečně pár jedinců, dělá svůj politickou agendu, svůj názorovou platformu a všechno ostatní, spousty akcí dělá, občanské iniciativy dělají a další. A o těch se vůbec neinformuje nikdo naše televize, která samozřejmě od komerčních to nemůžeme čekat, ale od veřejnoprávní to očekáváme, aby tam přišla a řekla, no tak tady bylo 100 nebo 500 lidí, oni chodí radši na akci, kde jich je 10, a, protože mají zadání takové, řekněme, i
zvnějšku, ne přímo od svých nadřízených, protože oni si tam skutečně ty redaktoři a ty zodpovědní editoři a vedoucí šéfredaktoři dělají, co chtějí. A ten management se o tu televizi příliš nestará, běží to tam samospádem. A nakonec řeknou, no tak počkejte, vy jste koncesionáři, no tak jste se měli ozvat, tady je tam pár stížností, my jsme je vyřídili, že jsou bezpředmětné. A čím to končí? A řekl, vidíte, tady máme průzkum, že lidé jsou spokojeni, protože si ten průzkum dělají někde v kantýně na Kavčích horách, víme, jak ty firmy dělají ty průzkumy, takže pak jim vyjde, ano, 70% lidí je spokojených, takhle průzkumy mluví každý z nás, nejsme děti samozřejmě, takže jako novinářské je to hodně zajímavý. Hodně zajímavý případ, kolega novinář, celoživotní novinář říká, je to vřet na těle české žurnalistiky a potřebuje vyříznout, protože jinak ta sněď se bude šířit do společnosti a to by bylo špatně. Tak tohle asi na úvod a no a já bych slovu navázala, protože chci uvést právě v jakém kontextu, jakých příkazů vysílá Česká televize. Když byla na radu České televize, kdysi nedávno, myslím, že to je rok nebo dva, zaslána stížnost, tak na jejím veřejném projednávání radní Michal Jankovec prohlásil, a nyní budu citovat. Promiňte, můžu se něco zeptat. Jsou dvě rady. Je jedna rada, to je na Kavčích horách, a pak je ještě druhá rada, to je rada pro televizní a rozhlasové vysílání v Legerově ulici. Ano, ale tohle byla rada České televize. České televize, na Kavčích horách tedy, jo? A on řekl. Tam to je ještě nad nima, jo? Já vím. S tou druhou mám zase já zkušenosti. Až bude diskuze. To vám musím říct, že to potom řeknu, jo? Pokračujte, prosím. Takže ještě jednou, radní Michal Jankovec tehdy prohlásil. Je to skutečně tak, že Česká televize má určený úhel pohledu. Má ho určen na základě doporučení Evropské komise, která povoluje veřejnoprávním médiím fungovat z poplatku nebo daní jenom za předpokladu, že budou prosazovat, obhajovat a dívat se na všechno z úhlu pohledu tradic evropského humanismu a kritického myšlení. Česká televize se na to nesmí dívat tak, jako kdyby byla součástí současného Ruska, které nikdy žádné humanistické tradice v evropském slova smyslu nemělo. To bychom museli vystoupit z Evropské unie. Konec citace. A já chci jen dodat, že byť se jednalo o komentář, který souvisel s ukrajinskou krizí, lze předpokládat, že toto tvrzení o direktivách z Evropské unie se vztahuje na jakýkoliv kritický pohled na činnost evropských orgánů. Tak. Vztahuje se na schopnost Evropské unie zajistit vnější hranice Schengenu. A vztahuje se samozřejmě i na selhání Evropské unie kolem uprchlické krize. A ještě chci říct, že dokladem toho, že prostě ta Česká televize rozhodně nehájí české zájmy, jsou, a to se dostane pak ke konkrétním kauzám, jsou poslední tři kauzy, na kterých bylo jasně vidět, kudy ta Česká televize jde. Takže to se především odehrávalo kolem přímé volby prezidenta České republiky, který byl zvolen de facto referendem lidu, a i o stálém permanentním dehonestujícím informování o prezidentu České republiky vůbec. To za prvé. Za druhé, zásadně protiruské informace, které se týkaly Ukrajiny, které se týkaly války v Sýrii a také které se týkají osvobození naší země po druhé světové válce. Například v ranním vysílání 18. září v roce 2014 v České televizi dokonce zaznělo, že druhou světovou válku rozpoutal Sovětský svaz. A posledním příkladem, to už tady zmínil pan kolega Rokytka, je včerejší rozhovor, což bylo opravdu až k smíchu. Moderátora Lukáše Dolanského, jestli jste měli možnost to vidět, s Michalem Haškem. Michala Haška tam napadal, že se nechal vyfotografovat před hrobem. Nejen s ruským, nevím, asi pan velvyslanec, ale se zástupcem ruské ambasády, s motorkáři, jak českými, tak slovenskými, tak ruskými. Ale že tam byl jeden člověk, který je na sankčním seznamu USA. Pan hejtman Hašek se hájil tím, že kdyby to byl takový zločinec, jako prezentuje Česká televize, tak by nedostal víza, vůbec by se k nám nedostal.
Takže tam docházelo k tomu dohadování a mezi tím na obrazovce České televize byly tyto nápisy. Noční vlci. Klub ruských motorkářů. Jejich šéf je na sankčním seznamu USA pro podporu anexe Krymu. Pomenu to, že to nejednalo se o žádnou anexi, ale že obyvatelé Krymu v referendu... To říkal Hašek. Ne, to říkám já. Hašek to neříkal. Já jenom říkám, že ta televize obecně pracuje s pojmem anexe Krymu, což vůbec není pravda ani omylem. A jako vrchol všeho, jak měli být dehonestováni ti ruští motorkáři, tak tam byl zlatý bod a ten zněl, k hnutí se hlásí prezident Putin. Takže to jako byl ten nejtěžší kalibr, který opravdu dá ty motorkáře na černou listinu. Tak, ano, prosím. Definitivně přesně to bylo, aby se lidi mohli podívat na ty pořady konkrétní. Já si myslím, že to teď běhá po internetu i na Facebooku, i na YouTube. Bylo to včera v televizi v Událostech komentářích a byl tam Lukáš Dolanský moderátor a rozhovor s hejtmanem Haškem. Tak. Prosím, pane kolegy, jestli chtějí ještě něco tak dodat. Já bych chtěl dodat ještě konkrétně jiný případ, jak Česká televize šíří propagandu a to, co se týká současné uprchlické krize, protože Česká televize, co se týče rozhlasu, nevím, protože přiznám se, že Český rozhlas neposlouchám, takže nemohu je obsahové vysílání hodnotit, ale Česká televize šíří jednostranně názory, že máme přijímat uprchlíky a přestože tyto názory jsou v rozporu s tím, co zastává většina obyvatel republiky a nejhorší je, že propaganda České televize a to i právě v případě uprchlictví, nebo jak to mám nazvat, míří i na děti. Tím mám na mysli zejména pohádku o Sněhurce, kterou četl herec Donutil. Já si nepamatuju to přesně, ale myslím, mám dojem, že to skončilo, že Sněhurka si vzala Černocha a mám za to, že takovéhle věci jsou ve veřejnoprávní televizi nepřípustné, že třeba co se týče té uprchlické krize, pokud propaganda míří na dospělé, tak pochopitelně, že dospělí lidé, alespoň ty průměrně inteligentní, přijímají názory z různých stran a z nich si nakonec vytvoří vlastní názor, ale to se u dětí předpokládat nedá. A proto propaganda, například v tomto smyslu, aby jsme přijímali uprchlíky, ale i jakákoliv jiná propaganda zaměřená na malé děti, je zavrženíhodná a měla by být ve veřejnoprávní televizi zcela nepřípustná. No, já bych to doplnila, že ta pohádka, vlastně ta pointa byla, že ty děti pak byly světle hnědé a nemuseli se stydět za to, že jsou bílé a mají pyhy. To byla pointa té pohádky. A pak ještě ve vysílání dětském tam jsou písničky, které zpívají děti a je to, já ty se teď neuvědomuji přesně, nechci říct parodie na české národní písně, to ne, ale jsou tam jiná slova a mezi těmi je to vždycky prokládáno Allah Akbar nebo takovýhle leitmotiv, ale to opravdu neříkám úplně přesně. No, v zásadě se dá říct, že z novinářského hlediska je to opřesné, že člověk by se tak mohl stydit, že je novinář. Když pozoruje Českou televizi, tak řeknou mu tak všichni ty novináři, jako když to mají být ti nejlepší z nejlepších veřejnoprávní instituce, která nastavuje ten etalon těch novinářských pravidel, a tam už má být prostě zkušený člověk, který si váží toho, že se dostal do takovéhle instituce, a ne, aby si tam z toho dělali vlastně svůj osobní tribunu pro názory takové menšiny. A novináři, kteří mají určité zkušenosti i ze zahraničí a jinde, tak se diví vlastně a koukají se na celou tu naši novinářskou obec, co se to tady vlastně děje v těch institucích, o kterých si myslí, že tam budou dělat skutečně poctivou práci, protože za to si platíme, mají tam určitou jistotu, mají tam určitý servis. Nevím, kdo z vás na Kavčích horách byl, tam se jim žije velice příjemně, tam je sauna,
je tam bazén, je tam kadeřník, manikúra, pedikúra a podobně. Takže zázemí tam mají jako ještě z dob minulých vybudované a zvelebené, velice na úrovni a za to, aby nám jako koncesionářů, protože kdo platí, ten si poroučí, že je takové heslo v kapitalismu nebo v jakémkoliv tržním systému, tak my si platíme, ale my si neporoučíme. My jsme tam ti, kteří jsou manipulováni propagandou, kteří jejich děti, protože kdo bude hlídat děti u veřejnoprávní televize? Nikdo, říkali, to je veřejnoprávní služba, pouští tam pro děti něco zajímavého, je to kulturní instituce. A nejenom tam vlastně jde podprahová propaganda do těch dětí. Tak no to ten zákon o tom rozhlasovém televizi vysílání, totiž ten se nevztahuje jenom na veřejnoprávní televizi. Jo. To se tady pořád lidi o tom říkají, no, Česká televize, ale to se stalo na všechny. Už jsme si takhle řekli, takže teď dáme prostor diskutujícíma otázkám. Hete, já jsem, dobří lidé, já jsem asi před 4 lety podal stížnost na Českou televizi do té rady pro rozhlasové televizní vysílání v Legerově ulici. Jo. Já teďko nevím, to číslo popisný si nepamatuju, našel bych to, kdybych tam šel. Jo. Mimochodem v tom baráku sedí i soudružka, to je soudružka polepšená, teda soudružka, ona byla se polepšila, jo. A je to předsedkyně Konfederace politických vězňů. Jo. Kavalírová. Kavalírová, ta sedí v té samé budově. Víte, já jsem tu stížnost podal proto, že jsem slyšel v televizi prostě naprostý nesmysl, jak komunisté bourali kostely. Tady, systematicky komunisté, systematicky bourali kostely, jo. No tak to samozřejmě vůbec není pravda, jo. Jo. To skutečně naprosto je nepravda. Oni to dokazují tím, že prostě kvůli nějaký zvíř někde vede silnice, tak ale ten, no, ty boží muka se prostě musí, jo, odstranit, jo. Máme příklad třeba v Mostu, kde se kvůli dolu ten kostel přestěhoval. Tak já jsem proti té formulaci, jo, obec zobecňující, podal stížnost, hejte, vylhali se z toho takovým způsobem, jo, že jsem úplně zíral, jo. Přesně jak něco, vylhali se z toho podobným způsobem, jako ten Janda, kterýho vy jste tady citovala, jo. Ten, jak jste citovala toho Janda? Jo, to nebyl Jankovec. Nebo Jankovec, jo. Úplně podobným způsobem se z toho prostě vyláli a neměl jsem šanci. Tak jsem se do toho zákona podíval, jo. To je poučný, to je napsaný tak flexibilním způsobem, jo, že vlastně to, co tam je napsané, nikoho k ničemu je to nezavazuje. Jo, do toho se vejde všechno, do těch formulací. Podívejte se s vámi na to zákon. Já myslím, že pan kolega se díval a právě proto vzniklo toto sdružení, aby situace byla uvedena. Čili, to já nevím, jestli něco dosáhlo, tak by se muselo přeformulovat vůbec ten zákon, jo, jako první věc. No samozřejmě, no. No. Tak, to je všechno. Pardon, pan kolega Toman. Dobrý den, Jirko Toman, já jsem tady jednak jako novinář a jako předseda výboru proti rozkrádání majetku občanů, tak samozřejmě jsme velice sledujeme dlouho, co se děje v televizi a můžu jenom potvrdit to, co říkal pan předseda Naxera. Plně s tím souhlasím. Jinak to, co jste říkal vy s tím zákonem, víte co, jestli je tam třeba humanismus a evropská racionalita, to přeci my jsme taky humanisti a evropští racionalisté, to přeci nemůžeme vykládat tak, že to znamená nadávat na Putina a vychvalovat kdejaký zločin Američanů. No. Čili to je věc interpretace. Ano. Čili ukazuje se, že vlastně všechny ty slova, co tady máme, 26, demokracie, svoboda, slova, je věc interpretace. Když jim dovolíme tu jejich interpretaci a nevyhodíme je z té budovy, tak si s náma budou dělat, co chtějí a udělají tu absurdní interpretaci, jakou udělal Jankovec, že prostě, když je tam nějaká evropská racionalita, do toho nepatří Rusko, no co to je? To by znamenalo, že budeme nadávat na všechny mimo evropské státy, na Čínu, na Barmu, na Japonsko, že ty taky nejsou, to je přeci nesmysl. Čili to je takový plivnutí do tváře racionality a humanismu, že prostě tohle bychom neměli
dovolit. A jinak teda chci poděkovat paní Vítové, panu Naxerovi za to, že se ujali tak důležité věci. A panu Samuelu Kytkovi taky bych zapomněl. Lenku, ale prosím tě, lidičení, nám se posílají úplně, to jsou hrozný věci, prostě nekvalitní, jo. To je pravda a pan kolega chtěl něco říct, já jsem předtím vám vzala slovo. Ne, to je v pořádku, pan mi vzal vítr, takže já, kolega mi vzal vítr, takže opravdu jako mluvil tak, jako kdybych to pomalu řekl já. To znamená, já s tím jsem souhlasný, ale hlavně se musíme dívat na média, jak pracují ve východní Evropě a pracují daleko demokratičněji, přesněji a odborněji, než tady u nás. Opravdu u nás se nedá koukat na veřejnoprávní média. V žádném případě. To je nudný. Teďkon, ať je to třeba ta Praha 2, jo? Plus nebo tak, já už do toho se dlouho nedívám. Tak opravdu i to zpravodajství, to je vždycky tak kuse, tak rozdrobený. Prostě člověk, když to poslechne, ani nepochopí, o co jde. Jo, skutečně není detail, chybí tam detail. Tak třeba v cizích médiích jsem si všiml, že když je nějaká vážná kauza, tak se projedná a začne se třeba, dejme tomu, od těch 3 hodin a skončí to v 6 hodin a úplně ten detail se probírá. Tady vždycky ten detail chybí, prostě ty věci. Pak ty občané ani nevědí, jestli to bylo tak, nebo to. To je ten problém. No a děkuji, že jste to zmínil, protože já jsem se, když jsem se připravovala, tak jsem si ještě projížděla takové ty kritické i pochvalné, to asi jenom Česká televize, chválí se na sebe, komentáře a v podstatě mi z toho vyšly 4 kritické body a problematické pro Českou televizi. Že zpravodajství České televize samo konstruuje mnohé události ve shodě s komerčními médii jako nesmiřitelné střety pro a proti. Místo analýzy akcentuje emoce a urputnou zaťatost aktérů a sympatizantů, a to jak v České televizi, tak v Českém rozhlase. Když už tam náhodou omylem je pozván někdo, kdo nezdílí názory České televize, tak je v podstatě uštěkán. To se nedá říct tak, jinak. A za třetí, na České televizi i v Českém rozhlase se jakákoliv diskuze dvou táborů s odlišnými názory zcela záměrně rozplyne. Tam vůbec nejde o argumenty. Ta diskuze se vždy rozplyne v záplavě osobních útoků a takového toho primitivního chytání za slovo ze strany moderátoru a redaktoru. A konečně za čtvrté, že kritizovat lze úspěšně také infantilizaci zpráv. Například, když tady v loňském roce projížděl americký konvoj, tak pro Českou televizi a Český rozhlas bylo nejzajímavější, jaká je tam technika, jak si lidé hrajou na vojáky, kolik nadšenců tomu konvoji mává, kde vojáci přespí, co budou dělat večer a podobně. Takže tyhle ty 3, teda vlastně 4 úplně konkrétní body, ty tam byly nejčastěji zmiňovány jako takový lidský problém, co vidí diváci v té České televizi. Prosím. Ale já bych k tomu, s tím souhlasím, já bych k tomu ještě dodal jenom to, že Česká televize fakticky je z obliga. Jo, ty se to netýká. Poč ona tomu svému povídání neříká zpravodajství. Ona tomu říká události. No ale když tak vidíte... To jsou prostě události. Začne se nějakým úplně podružným a okrajovým tématem, který vůbec není relevantní, jestli nějaká paní zaplatila třeba loni za analgetika 124 korun, jo, a zatímco tam ten pán zaplatil 360 korun, tak o to se hned nastoupí odborníci a to se omílá asi 10 minut. Tohle to, jo. Kolik je to zaplatili a jak to bude, a to už úplně někdo ztratí chuť to vůbec poslouchat. Jo? Ano, a my právě tvrdíme, že... Tady těma věcma se začne, těma naprosto podružnejma, jo, a teprve až nakonec se řekne třeba důležitá věc, třeba mezinárodní politická. Pokud ty jejich události, jak oni říkají zprávám, to přejmenovali. Nejsou to prostě zprávy, jsou to události. 19.00, jo. To teď bylo, dříve bylo zpravodajství. Z domácí zpravodajství, ze světa,
já nevím, sekundu, jo, bylo to rozdělené do různých kategorií. To se zrušilo a je to prostě taková vomáčka jenom. Jo? Tak a já děkuji a přesně to jste dokreslil, opět důvody, proč vzniklo toto sdružení. No. A já bych tímto oficiální část... Je to pravda. Je to pravda, takže no. Vy chcete závěrečné slovo. Ještě bych dodal pár věcí, třeba co se týče toho zpravodajství, je taky zajímavé, jak... Události. Jak reportéři České televize neumějí počítat, zvláště pokud se jedná o nějaké protivládní demonstrace. Například si vzpomínám, myslím, že to bylo 17. listopadu loňského roku, jsem byl na jednom pochodu, který se táhnul zhruba od Staroměstského náměstí až na Klárov přes most, což je, já nevím, 3,5 kilometru nebo kilometr pomalu a 5-10 řad lidí, z čeho si člověk může vypočíst, že tam prostě se účastnili tisíce lidí a Česká televize řekla stovky extrémistů. Samozřejmě, že když je to nějaká demonstrace naopak, která se jim hodí, typicky nějaká třeba za legalizaci marihuany nebo za práva homosexuálů nebo něco podobného, tak pak se zase počty přiměřeně navyšují. Ještě bych chtěl využít, že je tady přítomen kolega Petrov, který má zkušenosti z Bulharska a když před chvílí si tady říkal srovnat, jak to funguje v jiných zemích, mohl bys nám říct, jak například v politických věcech informujou veřejnoprávní televize v Bulharsku? Tak třeba můžu říct jedno, že ono jich je hodně a já jsem je nerozpítal, jestli všechny jsou veřejnoprávní, ale můžu třeba se zmínit konkrétně o televizi SCAT. Ve SCATu se probírá každá kauza úplně do detailu konkrétního občana. Občany jsou pozvány třeba za týden, aby sedli, aby řekli ten jejich problém a ten se probírá. Pokud se zjistí, protože jsou tam odborníci z advokátu a tak, pokud se zjistí, že je tam skutečně problém, tak přímo ta televize poukáže prostě na ty nedostatky a upozorní toho soudce. To znamená, ne nezávislo, že ten soudce si může dělat, co chce. Ne to, že někdo nebude na tohle upozorňovat. Média na to mají právo. To znamená, že pokud ten soudce máš, tak dejme tomu, rozhoduje špatným způsobem nebo protizákonně, tak o tom vědí všichni občané. A další věc. Pak ten soudce se nestane ani politikem, nikde se nedostane a to se mi líbí za posledních 6 let. Jo? To je jedna věc, co tady chybí a nikdy zatím teda nikdo ani nepřemýšlel, co jsem se bavil s redaktorem, že by to bylo připustit prostě, aby se řešily problémy jednotlivých občanů. Takže já jsem si říkal, asi to tady platí, že prostě v tomhle státě platí masa jako lidi, že je brána jako půvahu, ale ne jednotlivý občan. Což by to bylo, je to velmi špatný. Tak se děkujeme. A nechcete se taky vyjádřit? Právní. Nechcete se taky vyjádřit? Pan Novotný, jestli nechce. Když si otevřete stížnosti České televize, tak s úsměvem víte, že z loňského roku ze září tam leží 5 stížností, když si otevřete letošní rok, je jich tam dalších 5 a teďka vymysleli novou fintu, že z těch 5 odpoví na jedno, mají tam mají ty excelovskou tabulku a dělají jako, že odpověděli na všech 5. Jo. A ještě k tomu odpověděli, a bylo to konkrétně, když budeme rozebírat, jak jim ty mozky upadly, protože si všichni pamatujeme, jak prezentují například rok 68, tak my jsme si samozřejmě ohlídali, jak budou prezentovat rok 39. Takže tam byly 2 informace ve večerních hodinách, 2 reportáže, jinak rok 39 pro Českou televizi, okupaci Československa v Německém neexistovala. Takže upozornili, že když už nám odpovídají, a to odpověď tady je, no, když už nám teda odpovídají tímto dementním způsobem, že nemůžu přece předpokládat Rada České televize, nemůžu přece předpokládat, že si i tyhle věci necháme líbit, tak jsme řekli jako stěžovat si na radu, a láskavě nám řekněte, u koho je možnost si stěžovat na radu České televize, volená poslaneckou sněmovnou. Dneska k tomu krásný měla komentář Hustáková, a ještě jsem někde četl komentář, že se jasně ukazuje, že ta rada není schopná
nemá to zadání, je volena tak, jak je volena, a nechci vzpomínat některý lidi, kteří tam jsou, není schopná kontrolovat Českou televizi a my jsme upozorněni, že Česká televize už žije víceméně dojmem, že ovládá všechno, všechny a nikdo na ní nemůže. Ale v tomto okamžiku se dostáváme naspátek do parlamentu a je otázka, jestli parlament je schopen vlastně plnit ústavní zákony, a tady je zase jeden příklad, není. Kdy není schopen naplňovat ústavu, kterou měli stát. A když toto shrneme a řekneme si, jestliže je pravda, že parlament, budu opatrný, jaksi neplní ústavu, ono to spíš vypadá pohrdáním, jo? Tak je to ještě vůbec parlament? No je, ale nefunkční. No ne, to ne. Zastupitelská demokracie se nedá obcházet funkční, nefunkční. Funguje nebo nefunkční. Nebo není, nebo je ten prostě šedí. Není funkční. To byla řečnická otázka s jasnou, nevyštěnou odpovědí. Tak jo, můžu se ještě něco zeptat? Nemá někdo z vás třeba zkušenosti, to je otázky, kterou já jsem si sám sobě teda klát, jako jo? Že by mě zajímalo, jestli někdo se pokusil třeba kromě, nebo místo té stížnosti na ty rady pro vysílání, ty dvě, o kterých jsme se tady bavili, je vyloučit tady ty rady a podat na ně rovnou trestní oznámení. Jo? Protože podle mýho názoru některé výroky by to trestní oznámení asi snesly. To jsou pomluvy třeba. To jsou skutečně pomluvy. Pro pomluvé trestný čin, to jsou poplašné zprávy někdy, jo. Já nevím, třeba říct o prezidentu Putinovi, že to je diktátor. To je silný kafe, to by se musel dokázat, jo. Prosím vás, zkoušel to někdo? Nevíte o tom? Myslím, že tady, no já jsem slyšela, že je to hajzl. Kdybychom to zkoušeli, tak bychom tady o tom informovali, takže zde přítomných to patrně nikdo neskoušel. A pan kolega chtěl něco říct? Paní, to je, můžete říkat vy, ale ne redaktor České televize. Není žalobce, není soudce, lidi se dneska bojí. A těch podal někdo trestně známý. Těch činů je tolik a těch pochybení je už to jde do tisíců, že je v tom chaos a je s tím prostě zásadní problém. Neměli by nám říct pravdu konečně. Je logicky, a kolega má pravdu, i přes trestní oznámení je velmi složitý, i když nám to všichni doporučují, protože to je zadarmo. A něco z toho může být. No? Ale vzhledem k tomu, že se pohybujeme na parketě jaksi novinářů, pravdy, svobody, tak tam to je náročnější. Zkoušel to někdo? Zkoušeli jsme. Mockrát. Ale my jsme trošičku dál, protože my říkáme, tak dáme dohromady věci a požádáme teda občany, aby nám poskytli prostředky na dobrýho advokáta a půjdeme soudní cestou. Tam už není úniku. Já se vám nedozumím, Lidku, jak? Že půjdeme soudní cestou a tam už není úniku. No to je to trestní oznámení. Tam už prostě půjde o věci. Jo. No já jsem měla pocit, že vy jste navrhoval tu soudní cestu. Já zase chtěl zeptat, ano. Ano, trestní oznámení, to už s tím jsou bohaté zkušenosti, ale to je nefunkční. Ale soudní cesta, přímo žaloba k soudu, tak na to jo, se chystá. Jo, myslíte, trestní oznámení na policii, jako jo. A nebo ano, soudní cestou. Většinou cestou soudní. To tady řekl pan kolega Novotný. No nicméně. Takže jak to, jakže to teda dopadlo? Zkoušeli nebo nezkoušeli? Trestní oznámení mnohokrát a soudní cesta, která je daleko dražší, protože je nutné mít kvalitního advokáta, ta je... A jenom žaloba, podání žaloby máme 5000, že jo? Jo. A pak už pokračují další poplatky. Cokoliv se protáhne, tak stojí peníze. To už musí někdo zaplatit. Než musí každý s advokáty kvalitní problém. Tady jednoho. Ale pozor, my jsme byli oporou, my jsme teda, to zkontrolovali. Jako, že... Pardon, já se zase ujímám slova svého, takže prosím. Děkuji. Máme tady dva fajnový právníky, takže myslím si, že by do toho určitě šli, by jsme se rozhodli. Ale chci říct jednu věc. Já jsem jednou zaznamenal, že paní Marta Semelová něco prohlásila v televizi a ozval se nějaký občan, že řekl, že v něm vyvolala strach a že ji bude žalovat. Tak si představme, kolikrát v nás vyvolávají třeba strach těma svýma zprávama. Že to je jedna věc, který bychom se opravdu mohli chytnout. Že? Pak tady máme tu vlastní zem.
Nebo podporování války. Když tady Američani válčili, no tak oni jásali a oslavovali to. To je zločin proti míru. Čili kdyby se třeba naši právníci dva to chopili, třeba bychom to viděli. My máme hodně věcí, čeho se můžeme chopit proti české televizi. Ale třeba bychom to fakt vyhráli. Dorma je to dá na ředitele a na šéfa zpravodajství. Tak... A já bych navrhla tohleto pak už nechat možná po té tiskové konferenci. Je vidět, že téma je živé. A že bude určitě oslovovat další, nejenom novináře, ale i ty koncesionáře, protože nakonec všichni to platíme a všichni už nám platí na ten tekutý hněv, že by obrovský stoupat tím hrdlem, že jo? Takže když se to strukturuje, zacílí a to je práce tady nás, tak, tak to bude fungovat. Tak děkuji a nyní teda závěrečné slovo pan Naxe. Já bych chtěl říci občanům, kteří s námi souhlasí, nebo respektive kteří nesouhlasí s tím, co dělá Česká televize a Český rozhlas, že jenom nadávat nestačí a že je třeba se zapojit do činnosti aktivně. A pokud si myslíte, že to děláme dobře a chcete se připojit k nám, tak nás můžete kontaktovat na e-mailu nebo telefonu, požádám kameru, aby... Tak. Buď to e-mailová adresa norbert.naxera@seznam.cz nebo telefonní číslo 737-742-110. Můžete nás kdykoliv kontaktovat a můžete samozřejmě vstoupit do sdružení. Může to uveřejnit novina? Samozřejmě. Na druhé straně? Samozřejmě. Tak dobře, takže já děkuji za závěrečné slovo. Tímto bych ukončila oficiální část dnešní tiskové konference. Takže děkuji za vaši přítomnost. A nyní prosím vzhůru do kuloáru a tam můžeme jednat dál. Děkuji, nashledanou. Jo, a kde je ten kuloár? Kuloár je teď už tady. Takhle, můžu podotknout jenom ke koncesionářským poplatkům? No. Ty v podstatě nemusíme vůbec platit. Nemusíme platit Českou televizi, nemusíme platit Český rozhlas. Já osobně třeba Českou televizi neplatím už 2 roky, no, ani nemám televizi. Ale můžu si podotknout na listinu základní práv a svobod, že oni vůbec nesmí bez soudního povolení k nikomu dobytu ani zjistit nebo ověřovat, jestli mám do televizi nebo rádio. Ano, to je. Takže pokud by většina lidí, a to nikoho nechci nabádat v tom případě, jenom říkám o tom, že je tady ta možnost. Pokud by většina lidí přestala s okamžitou platností platit veškeré koncesionářské poplatky, tak se to položí, protože oni nebudou moct chodit po všech domácnostech a kontrolovat, jestli někdo nemá televizi. Hlavně na to, že ono to ani nebude být tak pravý. Když Česká televize ještě sponzoruje přece Šimona Pánka, ne? No, Česká televize, Člověka v tísni, půl miliardy korun. No ale pozor, Člověk v tísni vůbec nefunguje na území České republiky. Já zastupuju bulharskou menšinu tady v České republice, takže když jsem je tam doved k ním, tak říkají, my nemáme ani prostředky, aby takový člověk prostě přespal na den nebo na dva. Co čemu můžou pomoct? Že se pojají na internetu na to, co já se můžu taky pojat doma to na internetu a to je všechno. To nevím, a já jsem odzkoušel 10-15krát. Jo. Vím, že dostávají od České televize 500 milionů. No a za co? Za co? Jakým právem? Nevím. Zrovna tak jako vím, že člověk v tísni potřebuje 20 milionů korun na to, aby poskyt zafinancoval nebo poskyt pomoc 900 tisíc korun. Jo? 1:20 to je. Další věc, co je strašné, to je poukazí třeba z Bulharska na české média. Totiž ta netransparentnost, to je jedna z věcí, ale je další věc, že ty média před volbama nevysílají. To znamená, v Bulharsku se to provádí tak, že v těch větších městech je tribuna, přicházejí politici, kteří kandidují. Tak a teď ty lidi se trefují k ním. Třeba mně se stalo, že já jsem upozornil Polčáka, že 1 miliarda byla vykradena ze státního rozpočtu. Popsal jsem mu, udělal jsem mu právní analýzu a on mi odpověděl 2 větama, že neví, že by si něco takového ode mě objednal, proto mi to vrací. Takhle jsem to dostal, je to europoslanec, je to hrůza. Takže v Bulharsku bych se trefil do něj hned na tu tribunu, když se takhle podepsal a to se přímo vysílá. To znamená, ty lidi vědí, že když se ztratní ten politik, nikdo ho nezvolí. A u nás co? Kongresový centrum vybraný jenom hrstka lidí a to je všechno. Pro Boha,
Teď to je to veřejnoprávní médium, aspoň před volbama, aby ty lidi věděli, koho volit, kdo má tu ostudu, koho nevolit, jo, ale na skutečných příkladech. A v Bulharsku to začne v 9 hodin ráno a skončí to v 5 hodin večer. Takže přímo a do detailu se rozebírá všechno. Lidi si vybírají redaktory mezi těma lidma, jo. Jsou lidi, kteří umějí dobře mluvit, tak aby to nebylo ovlivněné. Zákon se stavuje i na komerční televize. A funguje to každý volby. Tak si nová českou televizi naprosto pravdu. Vy si všimneme, že stojí třeba redaktor. Sestava tady, že třeba redaktor stojí s mikrofonem. Ano, to je na to jenom sekundu nebo dvě, co se mu hodí. Je fakt, že chodí.